si vzpomenu na svoje začátky, když jsme začínali vlastně v Hradci na otevřeném zimáku sítě za bránou. Tenkrát neprostřed byla ta budka, jak byli policajti na těch křižovatkách, tak mně to přijde dneska úsměvný, když vidím takové malé město, takové malé klub a takový krásný zázemí. Malé kluby jsou určitě pro hokej strašně důležitý, jsou tím podhoubím, že jo, tou velkou základnou, a měli by spolupracovat s těma velkýma klubama, že ty talentovanější nebo ty, co opravdu mají obrovský talent, tak přecházejí do těch velkých klubů, a naopak ti, kteří se třeba neprosadí v těch kádrech, tak můžou hrát v těch menších, což je prostě úžasný a nemusí s tím hokejem končit. Tyhle hry můžou určitě rozvíjet společnou spolupráci, když budeme pracovat společně, teď je to cokoliv, jestli stavíme komín, vystavíme ho společně, a stejný princip je hokej. Když budeme hrát všichni a budeme hrát dobře, tak nás to dovede společně k vítězství. My potřebujeme v současné době dostat děti k jakémukoliv sportu. U menších klubů, jako je například tady Žebrák, je strašně důležitý, aby jsme ty děti pro ten sport zapálili, aby to dělali s láskou, aby se těšili na každý trénink a aby v tom viděli nějaké své poslání, svůj cíl. Já si myslím zaprvé, že je to skvělá věc, protože potřebujeme rozšířit členskou základnu, přitáhnout ty děti od počítačů na led, a tady to je skvělá akce, jak nenásilnou formou získat další mladý hokejisty.